Ahoj děti, dnes tady jsem vám ukázal MotoGP. Mami, kde je? Ona tam není. Já jsem si do Segwaye si jdeme sednout. Let's go, guy. Yeah. Tady v tom podobném jezdě. No a Segway takový vůz zrovna má. A můžete vidět, vypadá dobře ten samuraj. A tady se otevře. A tady máte tlačítko horn. Vypadá to jak YouTube. A je to takový dobrý super sport. Je to takový ten prototyp, který se jezdí v terénu. Takže možná, když budu někdy řídit, tak napište mi komentář, co si myslíte vy. Pozor, tady je dítě. Já nevím, jak se to otvírá, Miško. Jak se to otvírá? Tam se nesmí. Asi ne. Já nevím, jak se to otvírá. Jdeme tam, do toho Segwaye. Tak jdu řídit. Tak lidi, nacházíme se v tomhle autě. Musím si připoutat a jedu. No já, už jedu. Ahoj. Tam můžete vidět spoustu Segwayů, co tady jezdí. Vypadá to jak YouTube button. Tak. Tam páčka. Vepředu, Franti. Jdu. Dej levou nohu, ano, a to přemů. Nevyroben po celý stříbra. No a teď jsem úplný motorkář.